Vážení diváci z Masarykova z Divadla ve Střekově, vás zvu ke sledování dalšího pořadu věnovanému Labi v úseku mezi Soutokem s Vltavou a Hřenskem. Zatímco v minulých třech pořadech jsme urazili téměř 69 kilometrů, v tom dnešním se prakticky nepohneme z místa. Ukážeme si totiž vzácné filmové záběry z let 1926 až 1936, na kterých jsou zaznamenány různé fáze stavby tohoto zdymadla, které po dokončení bylo hodnoceno jako největší dílo svého druhu v Evropě. Zdymadlo pod Střekovskou skalou na dohled od Ústí nad Labem vzniklo podle návrhu architekta Františka Váhaly. Podrobný projekt vypracovala a správu stavby prováděla komise pro kanalizování Vltavy a Labe. Vodní dílo, velmi zjednodušeně řečeno, se skládá z plavebního zařízení, jezu a vodní elektrárny. V tomto pořadí v letech 1923 až 1936 postupně vznikalo. Většinu prací prováděla známá stavební firma Lana, respektive podnikatelství staveb civilních inženýrů stavebních Nejedlý, Řehák a spol. Praha na Florenci 29. Hlavními dodavateli ocelových konstrukcí a dalších součástí stavby byly Škodovy závody Plzeň a ČKD Praha. Filmaři z Favorit filmu začali stavbu natáčet až od podzimu 1926, ale nic nepromeškali, protože do té doby stejně většina prací probíhala v kesonech hluboko pod vodou. Film, který na stavbě natočili, uvidíte teď v původní podobě i s takzvanými mezititulky. Hned na začátku bych chtěl omluvit zhoršenou kvalitu obrazu, ale v lepší podobě tento unikátní film bohužel neexistuje. Dokončení díla se hladina Labe ve vzniklé zdrži stuje o 9 metrů a budou zatopeny téměř 2 kilometry dlouhé, dosud obtížně svízné Třekovské proudy. Teď vidíme kesonové vzdušnice, které slouží pro vstup a výstup dělníků. Rourou ve spodní části se na povrch dopravuje vytěžený materiál. Staveniště zdymadla několikrát zasáhla povodeň.
Rypadla vybagrovala celkem 500 000 krychlových metrů skály, balvanů a štěrku. Jejich lopaty po každém zabrání naložili do vagónu 2 krychlové metry materiálu. Naložený vlak z jámy vytahovali 3 lokomotivy současně. Žulu do Zděva přivážejí nákladní čluny, z nich je překládána na vozíky, které elektrický jeřáb vyzvedne nahoru a položí je na koleje, po kterých se dostanou až k dedníkům. Ostatně sami to vidíte. Na stavbě pracovalo až 500 dělníků. Jak jste už mohli několikrát vidět, během stavby plavebních komor levá část řečiště zůstávala otevřená pro plavbu. Páni inženýři z Komise pro kanalizování Vltavy a Labe a z podnikatelství staveb byli na staveništi jako doma. Ani z těchto záběrů není, myslím, zcela jasné, co konkrétně se pod Střekovem stavělo. Nuže, v první fázi se jednalo o 2 plavební komory u pravého břehu, velkou o užitých rozměrech 150x24 metry a malou širokou 13 metrů, která je středními vraty rozdělena na horní a dolní.
Filmaři z Favorit filmu zřejmě nepočkali na ukončení stavby Zdimadla, protože jejich film v tuto chvíli končí. Souběžně s dokončováním plavebního zařízení začala stavba jezu. V roce 1930 filmaři ze společnosti Favorit film, která natáčela převážně průmyslové filmy, opět přijeli do Střekova, aby pro Škodovy závody Plzeň zachytili montáž ocelových konstrukcí jezu. Asi z 15-minutového filmu se po těch 80 letech podařilo najít jen pár fragmentů, ale vždycky je lepší něco než nic. Jez o čtyřech polích, každé o šířce 24 metry, s hrazenou výškou téměř 10 metrů, mělo tehdy do této podoby ještě hodně daleko. Spodní stavba, zapuštěná do skály hluboko pod dnem koryta řeky, byla už téměř hotová. Až na jeden byly postaveny i 5 metrů široké a téměř 25 metrů vysoké betonové dělící pilíře. V prvním jezovém poli právě probíhala montáž krytého ocelového mostu, ve kterém bude později umístěn jezový velín a strojovna. Jednotlivé části ocelové konstrukce, vyrobené v plzeňské Škodovce nebo v českomoravské Kolben Daněk, byly překládány železniční vlečky na loď, připlavených pilíři a pojezdným montážním jeřábem vyzvednuty nahoru. Na každé pole bylo spotřebováno přes 500 tun oceli. Na dokončený ocelový most se pak zavěsilo vysuté lešení, ze kterého se prováděla montáž stavidel. Výhoda tohoto způsobu montáže se ukázala při povodních v červnu 1930. Zatímco veškeré práce na Zdimadle musely být přerušeny, Škodovy závody pokračovaly v montáži hradící konstrukce nerušeně dál. První jezové pole, sousedící s budoucí elektrárnou, bylo dokončeno za necelého půl roku. Montáž druhého trvala jenom 4 měsíce. Abych nezapomněl, v jezu byl vybudován i tzv. Rybí přechod, který umožňuje migraci ryb. A lidem je umožněn přechod z jednoho břehu na druhý po veřejné lávce. Po celou dobu stavby, téměř bez omezení, probíhala lodní doprava oběma směry. Před stavbou posledního pilíře už se plavidla mohla přestěhovat do plavebních komor, jak ostatně za chvíli uvidíme. Usazování jezových tabulí. Každé jezové pole je hrazeno dvoudílným tabulovým uzávěrem typu stouny. Pohyb tabulí, horní a dolní, je řízen ze strojovny v krytém mostu, kde jsou umístěny ovládací mechanismy poháněné elektromotory. Do větších detailů se raději pouštět nebudu. A ta strojovna se krátce ještě objeví. V téže době, tedy v roce 1930, se mezi levým břehem a prvním jezovým polem začala stavět vodní elektrárna, přívodní kanál, železobetonová spodní stavba, 3 turbosoustrojí, rozvodna, transformovna a výtokový kanál. Její stavbu už filmové kamery nesledovaly. Znovu se tady objevily až za několik let.
V roce 1936 československý filmový týdeník přinesl krátkou reportáž o tom, že velké vodní dílo pod hradem Střekovem spěje ke svému dokončení. Ukázal jeden z posledních úkonů, instalaci kaplanových turbín. Synchronní generátory připojené k řídelím tří turbin dosahují celkového výkonu kolem 15 MW. Průměrná roční výroba elektřiny je 80 až 100 milionů kWh. Vážení diváci, to je pro dnešek ze Zdymadla pod Střekovem vše. Pokud vás ty staré filmy zaujaly, podívejte se i příště, kdy vám ukážeme různé pohledy na Labe mezi Ústím a Děčínem.